Dobrý den, ahoj, zdravím všechny diváky. Potřebujíc si odpočinout od neurověd a inspirován videem tohoto vynalézavého mladého muže, pustil jsem se do pokusu o recyklaci PET-lahví na filament pro 3D tisk. Princip je jednoduchý. PET-lahve se nařežou na proužky, které se následně protáhnou zahřátou tryskou o požadovaném průměru. A zatímco tento šikula použil tavnou pistoli, já se rozhodl pro lépe regulovatelné zařízení Hot End z 3D tiskárny s příslušně upravenou tryskou. Tak nejprve ruční pokus v té nejjednodušší formě. Tahám filament tryskou pomocí kleští a, no, jsem zvědavý na výsledek. A hle, ono to opravdu vypadá jako filament. Zbývá tedy vyzkoušet, co to provede v tiskárně. Dobrá zpráva, tiskárna se neucpala a i s experimentálními teplotami a extruzí tiskárna čile tvoří. A první výtisky z ručně vyrobeného filamentu jsou tu. No, a i když je to hrůza, můžu být něco jiného než nadšený? Je tedy na čase přistoupit k fázi 2 a stvořit naviják, který zajistí plynulé tažení filamentu z trysky. Jako pohon bubnu navijáku by mohl dobře posloužit krokový motor s vytištěnou převodovkou. Už tu máme první test celé sestavy a zdá se, že výroba filamentu probíhá podle očekávání. Síla navijáku je dostatečná a navíjení je plynulé. I tryska plní svou tvářecí úlohu podle očekávání a z plochého proužku se stává pěkně kulatý drát. Nechávám tedy stroj samostatně pracovat a kochám se svým dílem. Je tedy pravda, že rozvody a zapojení nejsou zrovna ukázkové, na jejich úpravu však jistě také dojde. Aha, zdá se, že teplo, které motor produkuje, je pro plastový pastorek příliš. Došlo k jeho reformaci. Ani neuvažuji nad tiskem pastorku z jiného materiálu a rovnou sahám po hliníkovém pastorku a řemenu. Přeci jen jde o stabilnější řešení. A již tisknu druhou řemenici a tiše doufám, že bude řemen dobře pasovat. Zdá se, že jsem řemenici nakreslil správně a řemen sedí skvěle. Teď už jen napínací kladku a nový pohon bude na světě. Tak, napínací kladka už je na svém místě. Také jsem trochu rozšířil možnosti ovládání o možnost průběžného nastavení teploty a rychlosti motoru. Jdu tedy na první test, mačkám tlačítko Start a výborně, ono to jede. Ještě vyzkoušet sílu tahu, jestli řemen nepřeskočí a můžeme nastoupit na ostrý test v praxi. Řežu tedy další PET-lahev na proužky pomocí tohoto svého pochybného udělátoru. Říkám si, že ji budu muset rozhodně předělat. Pásek je na světě a je na čase založit jej do stroje. Pásek protahuji tryskou, ale protože jsem nedočkavý, nepočkal jsem si na její dostatečné předehřátí a tak to jde trochu stuha.
Tak, počátek filamentu už je přichycen k bubnu navijáku a já spouštím stroj do chodu. Trochu si ještě pomohu dočasným zvýšením rychlosti a ještě stroji asistuji, než se filament na navijáku plně zafixuje. Tím jsem svou úlohu pro teď splnil, stávám se prostým pozorovatelem a nechávám už stroj pracovat samostatně. Nemohu vás připravit o pohled, jak se v trysce mění odpadky na užitečný materiál. Řekněte sami, no není to nádhera? Stroj krásně klape, filament se navíjí a nový pohon zdá se pracuje bez chyby. A je hotovo. Na cívce na mne září z brusu nových 12 metrů filamentu a je na čase provést zkoušku tiskem. A vida, výsledek předčí očekávání. Vrstvy jsou perfektně spojené, extruze se jeví rovnoměrná bez bublin. Čas vyzkoušet filament z různých dalších lahví. Druhý pokus zpočátku také vypadal dobře, ale zdání klame. Nejenže výtisk nevypadá moc dobře, ale ještě se mi ucpala tryska. Aha, tato petlahev byla již z recyklovaného petu. Tak do třetice všeho dobrého i zlého matony koruní. Tady už je vše zase v pořádku. Tak to je pro dnešek vše, přátelé. Já se s vámi loučím a někdy zase. Ahoj!